Krásný dobrý den, dobrý večer. Já vás vítám u dalšího dílu Studio Stella Krimi s vánoční tématikou a dnešní příběh nás zavede do Anglie v roku 2014, kdy 24. prosince se zaměstnankyně řetězce Costco Samina vydala na vánoční dovolenou, vánoční volno s myšlenkou na to, že toto volno, štědrý den a štědrý večer stráví se svojí láskou, kterou její kolega Roger, kterému bylo 41 let. Samina s Rogerem měla vztah, a to dvouletý, a věřila v jejich společnou budoucnost a také tak trochu na Rogera tlačila, aby se pro ně rozhodl. Roger totiž měl dlouholeté partnerství, které se zatím zdráhal opustit. Mezi nařízení této firmy, kde oba pracovali, patřilo také to, že byly zakázané vztahy na pracovišti. Nicméně Samina věřila, že mají společnou budoucnost a že je schopná a práci se vždycky nějakou najít. Na kamerách je zachycená kolem 16:00, jak odchází na parkoviště. O pár minut později ji následuje Roger a oba jsou opatrní, aby je kameru nezachytili. Další stopa, kdy je Samina viděna, je v jiném obchodě, kde kupuje víno a čokoládu. Samina se domnívala, že stráví dvě noci na hotelu, tedy romantické vánoční chvíle právě s Rogerem. Netušila však, že pro ní osud má úplně jiné plány. 24. prosince ještě z auta Samina volala své rodině, kde jim slíbila, že se za nimi 26. prosince přijde podívat. Bohužel to je poslední zmínka, kdy o ní její rodina, přátelé nebo kdokoliv slyšel. Co se tedy stalo? Rodina zalarmovala policii, protože se jí to zdálo podivné, kdyby se Samina vůbec neohlásila. Nebylo to pro ní typické. A tak policie začala pátrat a zjistila, že měli poměr s Rogerem. A tak hned 1. ledna Rogera zajistili a pozvali si ho na výslech. Výslech to byl prapodivný, protože Roger tvrdil, že se domnívá, že je Samina někde s přáteli na vánočních prázdninách, na dovolené, ale připustil, že spolu měli vztah a on se s ní rozešel. Během tohoto výslechu byl velice emotivní, plakal a zajíkal se, což bylo neobvyklé chování na to, pokud se skutečně domníval, že Samina je někde pouze a jenom s přáteli. Toto bylo vyšetřovatelům hned podivné. Také si pozvali na výslech bratra Rogera Davida. David byl mladší bratr, kterému bylo 39 let a původně působil v armádě. Byl to tedy voják z povolání. David tvrdil, že Saminu nezná, možná pouze podle jména anebo z doslechu, a věděl, že s ní má nějaké přátelské styky Roger, nicméně nepřipustil, že by věděl, že spolu mají dvouletý milostný poměr. Neustále tvrdil, že ví pouze o jeho letitém partnerství, který Roger udržoval se svojí partnerkou. Protože rodina se snažila dopátrat pravdy, kde se Samina nachází, osud tomu chtěl, že bylo nalezeno i její auto. Auto však mělo nulové známky toho, že v tom autě někdo pobýval. Žádné otisky prstů, vše bylo pečlivě setřené a jediná podivná věc, která v tom autě byla, bylo to,
že sedadlo řidiče bylo posunuté horně vzadu, což bylo neobvyklé pro Samínu, protože Samína měla pouze 150 cm. To znamená, že bylo nereálné, aby ona, pokud by řídila toto auto, dosáhla na pedály v téhle poloze sedadla řidiče. To znamená, že zde měli policisté podezření na násilný trestný čin. Při výslechu se jim podařilo prolomit bratra Rogera, který začal tvrdit, že Samínu viděl a že se dostavila k němu do bytu, protože scháněla Rogera. Policisté a vyšetřovatelé měli také příkaz k domovní prohlídce a víno a čokoládu, kterou Samína koupila, nalezli u Davida doma. Nebylo tedy pochyb, že Samína buď u Davida byla, anebo že David má to dočinění s jejím zmizením. David se přiznal. Začal tvrdit, že Samína přišla do jeho bytu a scháněla Rogera a že on nevěděl a panikařil, nevěděl, co má dělat, a napadlo ho, že Samína pronásleduje Rogera a takže ji zkusí omráčit a tím získá více času, aby se s Rogerem domluvil, co dál. Tvrdil, že Samína vyhrožovala a tvrdila, že všechno oznámí jak zaměstnavateli, tak i jeho partnerce. A takže náhodou David, protože dříve působil v armádě, měl doma chloroform, který si dal na utěrku a Samínu s ním přidusil. Dal jí to kolem nosu a pusy a ona ztratila vědomí. Podle jeho tvrzení se domníval, že to je bezpečné, že to je na chvilku, protože to viděl v televizi. Když tak Samína ztratila vědomí a přestala dýchat, panikařil a jejího těla se zbavil. Když vyšetřovatelé podrobili výslechu Rogera, ten tvrdil, že s tím nemá nic společného, nicméně nakonec se oba bratři přiznali. Roger Samínu totiž vylákal do bytu svého bratra, kde něj slíbil, že jejich vztah bude oficiální a tak je na místě, aby se na Vánoce seznámila s jeho rodinou. Proto Samína koupila čokoládu a víno, protože se domnívala, že jde na rodinné setkání. Jakmile Samína vstoupila do bytu, bratři ji napadli chloroformem a těla se následně zbavili. Snažili se tvrdit, že to bylo v afektu. Nicméně vyšetřovatelům se podařilo prokázat, že už byly minimálně dva pokusy, kdy se Roger s Davidem snažili obelstít Samínu a zmocnit se jejího těla. Už v prosinci, kolem 11. prosince i 21. prosince, se objevují známky toho, že ji chtěli unést před hotelem, kde přespávala, pokud se zdržela v práci a nechtěla cestovat domů. Naštěstí pro Samínu z těchto dvou útoků vyvázla bez zranění a vůbec netušila, jakou budoucnost si pro ní její milovaný připravil. Policie nalezla předplacené telefonní karty a různé zkazy a telefonáty na Rogerovo telefonu mezi mobilem Samíny a Rogerem. Vypadalo to, že Samína na něj útočí a píše mu dokola a dokola různé zkazy a nakonec tvrdí, dobře, půjdu tedy tam, kde mě budou mít rádi, kde jsem vítaná. Mělo to vyvolat dojem, že Samína má dalšího partnera nebo milence a že se urazila, když se s ní Roger rozešel. Nicméně podle záznamů telefonu, kdy se objevují připojení na telefonní ústředny a věže, je patrné, že s telefonem Samíny bylo manipulováno.
byl zapínaný, vypínaný. Roger pravděpodobně měl konverzaci se Samínou, jenomže svoje odpovědi vymazal a to, co zůstalo, byly pouze zprávy od Samíny. A tak to mohlo vypadat, že Samína byla žárlivá, vypočítavá a útočná. Bohužel pro Rogera vyšetřovatelé a policie této verzi neuvěřili. Bylo tady podezření na vraždu, ale bez těla. A zatím chybělo to podstatné, a to tělo Samíny. Policisté kolem 10. 11. ledna dostali náhodný tip, že by měli hledat na místě, které patřilo Davidovi, tedy bratru Rogera, a to v zahrádkářské kolonii. Tak se tam policie vydala a to tam byl neskutečný nepořádek na tom místě, nicméně ve chvíli, kdy začali kopat a hledat, našli Samíněno tělo zabalené do spacáku, igelitu a bylo toto tělo postavené v mělkém hrobě na této kolonii, zahrádkářské kolonii. Ironií osudu bylo to, že na chatičce, která stála poblíž, nebo takovém dřevěném domku na nářadí, byl nápis "Nesvazuj mě, protože už nevím, kam dál schovávat těla." Bylo to tam dáno před, je to ironie osudu, anebo si to tam tyhle zrůdní bratři pověstili po dokonání. Policie, když prohledávala telefony a SMSky, tak zjistila, že bratři mezi sebou komunikovali v kódech a používali slovní spojení takové, jaké bylo používané ve Star Wars. Takže okno příležitostí se zavřelo, jsem tady u cíle, jsme připraveni pro příchod a tak dál a tak dál. Proto v některých zdrojích a v tisku se uvádělo, že se jedná o vraždu podle Star Wars. Co bylo motivem tohoto činu? Pravděpodobně se snažil Roger zbavit své milenky, protože se bál o ztrátu zaměstnání a také skutečně nechtěl opustit svoji dlouholetou partnerku. Nicméně při vyšetřování bylo zjištěno, že Roger udržuje ještě další milostný poměr s další kolegyní z tohoto obchodního řetězce, což opět bylo podle nařízení firmy zakázané. Pokud by se provalilo, že je mezi zaměstnanci nějaký milostný poměr, museli by odejít. Možná byl Roger hnaný touto chimérou, že ztratí zaměstnání. Možná jeho motivy byly jiné. Nicméně, proč se jeho bratr propůjčil k tomu, že se pokusí pomoci svému bratrovi vyřešit jeho složitou milostnou situaci? Proč jeho bratr David se stal spolupachatelem tohoto smutného a hrůzného činu, není jasné. Při pitvě bylo zjištěno, že v těle Samíny byly další těžké kovy a jedy. Je tedy možné, že Samína byla donucena něco vypít, čaj s nějakým ochucovadlem, s nějakou přísadou, s nějakým jedem, ale vyšetřovatelé se spíše domnívají, že byla napadena hned, jak vstoupila do bytu. Je to smutné vyvrcholení tohoto příběhu a řešení přišlo velice brzy. Samína zmizela 24. prosince a už 11. ledna měla policie pachatele její. Rodina Samíny byla zničená touhle zprávou, protože Samínu milovali a věřili, že Roger se brzy stane součástí její rodiny. Oba bratři byli v říjnu roku 2015 odsouzeni na 30 let vězení každý. Ale život to Samíně nevrátil. A takto tragicky skončil milostný mnohouhelník